Čágo bágo lidi, tady je Lolik, musím naranžovat kameru, dobrý. A já tadyhle se svým kámošem Vlastou jsme se rozhodli otestovat jednu věc. Říká se tomu dobrý lék na kocovinu. My to máme jako, já to mám jako další challenge. Je to smíchaný vajíčko, rozšlehaný vajíčko s mlíkem a ještě jsme do toho přidali cukr, aby to mělo trošku víc grády. Tady máme záchranu, není to moc. Toho mobilu se nevšímejte, to je bratrovo, to si tady nechal. A uděláme to tak, že kdo se pobleje, nebo nepobleje, nevím. Kdo se pobleje jako první. Pro jistotu tady máme tohleto, kdyby se poblil. Takže, jediný, co nám zbývá, už je začít. Je to tak hnusný tohleto, to fakt. Doufám, že to není podle těch mých zdrojů, jako vyprávěli kámoši, když jim tohle udělala matka, že se hned zeblili. Takže jsem zvědavý, jak to dáme my, takže, ty vole, smrdí. Už jenom z toho, jak to smrdí, se mi chce blejt, takže, Vlasto, to dáme, brácho. Takže 3, počkej. Už je dobré. 3, 2, 1. Myslím si, že ne. Takže, dobrý. Takže tohle video končí a my se půjdeme asi poblejt. No, Vlasta už bleje. Takže já jsem se taky málem poblil. Doporučuji vám tohle. Neskoušejte to lidi, takže doufám, že se videjko líbilo. Pokud jo, zanechte like, pokud ne, dejte do komentářů, co bych mohl změnit a nezbývá mi říct nic jiného než čus rebelové.